Čus bus, já jsem Kmošák a vítám vás mého dalšího videa a dnes to bude druhý díl ze Slitéria tady s Kubou. Ahoj. Protože se vám minulý díl docela dost líbil, tak už teď natáčíme druhý díl, hnedka hodně později, je tam 5 lajků, super, tak díky. No a dnes, v minulém díle ten, kdo prohrál, je Citron, ale dneska ten, kdo prohraje, bude jíst Cibuli. A celou. Dneska nemáme jenom půlku cibule. Dneska to bude úplně celá cibule. Jinak dneska bude začínat tady Kuba, tak už můžeš jít do hry. Ježiši. No tak zase jako minulé hnedka to. Reklama. Jinak teďka zase bude mít Kuba, bude mít zase hry 4 a já budu mít zase 2. Jinak já tady zatím vezmu ten sešit, já jsem ho zapomněl připravit. A my nemáme tušku. Tak zatím hraju, já prozatím pro tušku dojdu. Takže já tady trénoval ještě předtím, než jsme začali natáčet a Kmošák teprve 2krát, takže jsem na to trošku víc připravený. Že jo, Kmošáku? Jo. Když nevím, co jsi říkal, ale tak jo. No, že jsem trénoval jako mezi tím, než jsme začali natáčet. Jo. Mu to šlo tady na tom minulém jsem měl 2x6 tisíc. Minulé měl Kuba 160 skóre, dneska měl 6 000 jako. Co píšeš? Připravuju jenom. Připravuješ co? Takhle. Jinak série z miniher, kdo by když tak sledoval sérii z miniher, tak nevychází protože mi stále nejde Minecraft. No ale, teďka už tak nějak víme, jak to máme řešit, tak, nevím jestli to provozním, ale zatím ještě mi nejde Minecraft, tak. Uvidíme, jak to bude. Jinak já nechci tady to Slitério nějak stříhat. Když třeba by to nějak dlouho trvalo, protože může to být třeba zajímavý a... No jsou jenom 4 hry, tak abyste viděli každou celou, tak... Ale dneska to vidím docela špatně. Já jsem vůbec netrénoval pomalu, já jsem měl 1 hru. Já měl asi 10 her na trénování. A Kmošák měl 2 nebo 3. Že jo? No. Já už mám 740. Tak dneska to vypadá, že cibuli budu jíst já asi. Ne, to ne. No i když. Že Kuba má pořád první hru a jako už má docela hodně. Jo. Ne. To ne. Ježiši Kriste. Co to bylo? Mě bude chtít podkounit. Ne, to ne. To ne. No to se snad děláš srandu ze mě. Kolik mám? Už 2000. Vážně. Jo, vážně. Tohle vypadá dobře. Dneska asi budeš jíst cibuli fakt Kmošák. Tak dneska to vypadá, že díl bude asi trošku delší. Protože já mám 2200 něco
a teprve hraju druhou, teda první hru a mám ještě 3, když umřu. Takže Ach jo. bude asi jíst cibuli končánek. Už to skáš. Nechci. Já tam nejdu. Jinak možná, nevím jestli, ale možná budu mít už intro za nějakou dobu, nevím. Ještě uvidím, jak se to ještě dohodne. A možná budu i mít miniatury u videí, ale nevím, ještě podle toho, jak se to vyvrbí. To už pomalu budou 3000. Pomalu 3000, tyjo, a hraju první hru. To je bída tohle. Tam mi to jde. Oproti prvnímu dílu mi to docela jde. Ale já opravdu nechci jíst tu cibuli. Já vím, ono je to nepříjemný, potom tě to píchá v uších. Po té cibuli. Ach jo. Jinak, kdybyste měli nějaký návrh na video, nebo na nějakou třeba hru, kterou byste chtěla, abych natočil, nebo nějaký ask, nebo... 3000, 4000. Uši. Tak tohle je hustý. 4000. Mošáku 4000. To je hustý. Hned při první hře 4000. Já to nechápu. To je možná tím mošáku, jak jsem trénoval, co? Jinak, kdybyste měli teda takový nějaký ten návrh, když tak to pište do komentářů. Měli teda nějakou hru, kterou byste chtěli, abych natočil, nebo... nebo nějaký ask, nebo... Nebo kdybyste ještě chtěli, abych natočil nějaký ask, tak když tak pište do komentářů nějaké otázky. Ty už to skáš. Nechci. Teď jsem to málem zkazil. Teď máš ještě další 3 hry, to tě nemůžu překonat, i kdybych chtěl. Co na mě? To taky nemůžu dostat. Nejvíc, co je na tom divný, Košáku, že ty světlušky, co tam jsou a přidávají ti docela hodně, že můžou prolítávat těma housenkama. Kdyby nemohli, tak by to bylo trošku těžší. Docela jo. Teda lehčí. Jo, no promiň, já jsem teďka trošku úvodně rozuměl, tak jsem teďka řekl plnokrát. Dvě světlušky. Jinak kdyby Kuba chtěl a měl nějaký dobrý skóre, tak možná bude hrát jenom 2 hry. Dobře. Protože tohle není možný. Jenom kdyby chtěl, to bude jenom na něm, jestli mu bude jeho skóre stačit, který bude mít. Mně ne. Mně nic nebude stačit. Jinak zkusí trošku do středu. Či kde jsem? Jo, tady je minimapa, tak jdi trošku do středu, tam jsou takový větší, tak a jdi trošku sranda. Tam je větší. Aha, ten jde pryč. Že tady to je docela nudný, že takhle furt jenom jezdím takhle. A jenom sbíráš tyhle entity. Tyhle malý drobečky.
Ale no tak. Easy. To už se ale děláte srandu. On už má 5000. Oh, Vážně? jo, vážně. Ale jdi na ten střed, hele. Či kde? Jo. Já zapomněl. Já jsem do té hry tak zabranej, že to nechci pokazit. Se občas bojím, že to pokazím. Já to nechci pokazit. Ach jo. Do středu. Já jdu do středu. Nechci zemřít. Tamhle vpravo jsem měl něco. No. Už 6000. Ještě Tak by to byla... jsi neměl ani když jsi měl ty dvě hry minulé. No. Ty jsi měl 4602. A já mám teď 6000, tyjo. 643. Tohle jmenuji střídu. Jinak to asi uděláme tak, že to docela fakt protahuje, tak aby to video nemělo hodinu. Tak asi uděláme, že každý bude mít asi jenom jednu hru. Že aby to video taky mělo nějaký koukatelný čas. No, aby bylo koukatelně dlouhý. Souhlasíš, Kubo? Jo. Protože už budu mít 10 000. Hele, jsi desítce, jsi 10. Oh. Wow. Tak hnedka první hru a takhle, tak jako to. To je boží. To je hodně dobrý tohle. Oh. To bylo u 12 000. Takže už 8. Ne. Jsem říkal, že na středu to bude lepší, nebo u středu. Jo, Jak jsi říkal tamto video, jo, tak říkala by jsem ti nefandil a teď ty mě fandíš. Hele. No, jako, když už jsi takhle jako by už 7, tak jako. To už tak jasný, že já budu tu cibuli jíst, jo, ale. Tak máme sem dost pasti. Oh. Ale no tak. To nechci pokazit. Ale já chci, abys to pokazil. Jsem 7. Za chvíli bude 6. Jo. Jo. Jo, dělej, jdi. Jsi, ještě ne. Jdi. Hele. Jsi 5. Jo. Ne. Oh. Tak to má Kmošák prohraný. Možná. Jo, to mám prohraný. Protože Já totiž nejsem ve Solitériu vůbec dobrý, takže. jak jsem trénoval, tak jsem měl nejvíc 6000, ale. Teď máš 17. Oh. Jsi už 4. Jsem 4. nejlepší. Jo, dobrý, jdi rychle proti body, rychle. Oh. Tak tohle je hustý. Jsi 3. Oh. To jsem poprvé takhle v tabulce. Poprvé. Oh. Tak tento jako by to si zaslouží. Tohle video si fakt zaslouží like za tohle. Ježiši. 19 000. Stačilo mít ještě o 1000 víc a byl by první. Ježiši. OK. Tak teď se prohodíme, ne? Mošáku. No. Počkej, jenom tady napíšu ty. 19 000. Ne, tu.
A zabil jsem se o to. O takovýho malýho. To už 15 minut natáčíme. 15 No minut. nic, my teďka to pauzneme, prohodíme se a... No, zatím. Čau. Uč. Jsme zpátky. No, takže my jsme zpátky, pojď už trošku blíž. Jo. My jsme zpátky a teďka jdu hrát já. Proč jsi znechal Kuby? Tak to nevadí, tak budu mít Kubův ten, nej. No nic, takže já mám taky jenom jednu hru, takže... Takže to bude o hodně těžší. Protože Jinak 19 000 při první hře. Jinak myslím si, že fakt Kuba vyhraje. Protože jako 19 000 hned ze začátku. Ale domluvili jsme si ještě s Kubou, že i Je- ten, co bude první, taky dá kousíček toho. Kousíček té cibule. Tak kolečko. No, kousíček prostě. Prostě kousek. O, tak to jsi měl Sebry. Ne. 226 bodů jsi měl. Ach jo. Ježiši Kriste. Jako vážně. Jako 226 proti 19 000. Tak jako faily, kámo. Tak to byl trošku větší fail. Tak mě čeká cibule, no. No nic, Ach jo. my už teďka střihneme. A zatím se mějte, zatím čau. Čau. Takže my jsme tady už zpátky. Už tady máme cibuli připravenou. Nakrájenou. I Kuba chtěl si nějakou vzít, takže nějakou si taky vzal, ale mám mnohem víc. Jinak tady máme na zapití zase Podí bratku. Která to ještě Bublinkatou. zhorší. bublinkatou. Která to ještě zhorší, takže... Kdo to zkoušel si dát cibuli a na to něco bublinkatýho, tak ví. Že to ještě zhorší. Jinak, body. Kuba měl 19 762 bodů. Já měl 226 bodů. Jste slyšeli, jak jsme se tady zasmáli, co? OK, no. Tak moc se mi do toho nechce, ale tak já už nechci, aby to video bylo zase tak strašně moc dlouhý, tak. Tak půl hodiny dlouhý, ne? Tak hodně štěstí. Si dám chvilku z toho. Nebo si to tam dám celý. Já nebudu řešit, tohle si tam dám. A to je úplně hrozný, úplně do těch do očí i. Do nosu. No. Já si od tebe ještě dám. Ne? Ježíši Kriste. Mně se zej oči. To je docela dobrý, to cibule. Já už nemám. A kdybyste si zkusili tuhle cibuli, tak ta pálí jak ďábel, normálně. Hele, hec, dám tam teďka už celou, moc zbytek. Skoro půlku. To je skoro půlka cibule. Tak co? Tak co pálí? Chlapečku? Pálí? Nebo by jsem to nezapěl. Bude to palit ještě víc? Co říkám? Ach jo. Já jsem si to neuvědomil, že to vlastně bude potom ještě horší. Já ti říkám. Mě úplně smělý oči. Nezapij, to jsem ti říkal, nezapij. A ty stejně zapije to.
Jo, problém. No tak. OK, no. Mado. Ale jo. OK, jinak já už to musím ukončit, protože to je. Já ty. Jo. Jinak jenom mám ještě takový poslední informace, jenom tak do konce videa. Když tak mám takový návrh na novou sérii, jmenovalo by se to nějak Jedlá výzva. A vždycky by bych si sem někoho přizval, kdo je to třeba Kuba nebo někoho jiného ještě. No a vždycky by se nějaký věci, třeba mě teďka napadlo třeba 2 cibule nějaký velký, a kdo by to sněd dřív, no a takhle. A ten vždycky, kdo by to sněd díl, tak by měl nějaký úkol, nějaký zatres, nějaký úkol. No, takže my vám děkujeme za to, že jste se koukli na tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like. Pokud se vám líbil ten fail těma bodama, dejte like. No a každý like, odběr a komentář potěší. A mějte se pěkně. Čau. Ahoj. Čus bus.